Já jsem říkal.
Sì,
Tam nic není, že? Co to díváš? Na tom nic není, že? Ty jsi líbí a porozuj. Ale potom, jak porovnáš ty záznamy, že tak trošku rozdíl tam vidí. Hral jsi někdy, s tím pořádkem? No. Ale je to lepší. Je to lepší, jasně. Vypadá to velká pecka, ale se to co to... Akorát za hodinu jako zmíšit tři míče, máš další cenu jednoho kolku. To je ten problém. Já jsem ve sportu, a to bylo zase to ruka, zase to bylo zase to ruka, zase to bylo zase to ruka.